Takže čaute borky a borci, vítejte u mého dalšího videa a v dnešním videu budeme opět pušovat, ale tentokrát Edgara, nebo jsem ho dnes dostal. Mám ho teprve na rank Power level 3, což znamená, že já už jsem tady dokončil tady ten Brawl Pass, dámy a pánové. A ještě než se pustíme na pušování, nezapomeňte mi tady hodit like a odběr. Každopádně vám tady dám QR kód na tento krásný pin úplně zdarma a my můžeme jít rovnou na první hru. Ok, kámo, mám v týmu Lolu, takže to mám vyhraný, podle mě. Diego se jmenuje, ok. Dlouho jsem nehrál za Edgara, chat. Reálně jsem naposledy hrál, když byl zadarmo, což bylo asi 2021 nebo 2020, teď nevím. Nejsem si tím jistý, kámo, tady jde do mě Karl, tak já rovnou tady zabiju krásně. Asi neví, že jsem tak moc silnej. Každopádně byste mi mohli napsat do komentářů, na koho mám dát push příště, kámo, tady jdu rašnout tady toho tyka, tady Griff mě útočí, let's go, jdu tady, boom, jedet, a proto si vždycky říkám, že je Griff horší než Edgar, nebo prostě Edgar je silnej. Jak bych to řekl, první hra výhra. Kámo, to je ta samá lova, ok, jsem dal play Egemora, dala, asi taky jsem nekoukal teď. Kámo, zdá se mi to, nebo? No to jedno. Kámo, tady Penny útočí, tak já jdu rovnou na ní, rašnovi. Tady bulík ještě, bum. Bum, tak krásně, tady jdu na bulíka, na bula, tady bum, bulík je dead. Pejsek, tady 8-bit, si myslíš, že mě dá chat. Jseš tak špatný 8-bit, měl by si stydět. Tady jdu na boxy krásně, jo. Prostě Edgar je úplně dobrý brawler za mě. Kámo, zdá se mi to nebo zhubu. Reálně teď můžu střelit asi přes stěnu, kámo, tady Edgar. No, skoč si. Ok, kámo, tady vidím Artieho. Myslím, že se tak jmenuje, ten poslední brawler. Kámo, tady zase Diego, let's go. Já si dám takhle tento nádherný pin, na kterém jsem vám dal tady QR kód. Každopádně mi tady můžete hodit like. Už jsem to sice říkal, ale tak nevadí. Roza, boom, skočím, to je tak dobrý, že já když trefuju, tak mi to přidává HPčka, chat. Ne, tady je ten nový brawler. Sice nevím, jak hází, jestli hází jako jak Barley, nebo prostě to. Já tady jdu rašnout všechny, nebo všechny jsou špatný tady, jo. Reálně, chat. Let's go, kámo. Zase máme Diega. Kubix, to bude asi nějaký Čech, kámo. Let's go, tady nahoru. Boom. Jako dávám podle mě rozhodně větší damage než Lola. A to tam má podle mě víc power level než já. Kam utíkáš mě to? Kam utíkáš? Zabij Karla, kámo. Tak. Já si tady jdu na Fenga. Ježiš. Tady kámo, Rico. Rico je dead. Let's go. 10 powerů proti 2 powerům. Let's go, kámo. To je úplně easy teď. Jak se snaží utíkat, ne? Kámo, ještě jeden, ok, a ten někde? Ty víš kde? Nebo jdeš někam úplně? Jo, víš kde, ok, tak já se tady skočím. A jdu na tebe, anebo nebudu. Jo, jdu. Ok, kámo, bibinka. Yusuf z X, ok. Teď jdu na boxy, běž tam. Ale tam je asi rozuměla možná, jak jsem tam trefil takhle. Ví. Pojď, kámo. Pojď fajtit, ne, Mexiko. Pojď, dovolíš si na slabší, viď? No, ale jinak nevíš, že jsem já silnější. Ono to asi ví, ta Mexika, no. Ok, kámo, tady Gas. Zabiješ ho, ne? Nebo on tě zabije, to si děláš srandu, ne? Kámo, však Gas je easy. Jako tady Tara. Kámo, ona je lucky, ta Tara. Let's go, ale nemají šanci. Let's go, konečně, ona už nešla, tak já jdu, takže dostanu jinýho týpka tady, nebo cápka. Každopádně byste mi mohli napsat do komentářů třeba, nevím, no to je jedno. Tady Byrona mám v týmu, kámo. Tady dám tento nádherný pin zdarma. Pokud jste ještě neviděli moje minulé video, nezapomeňte se na něj podívat, kámo. Teď chci vydat, že budu dávat tu Lex Challenge.
Kámo, nice, tady půjdu sem. Jo, a ten Byron už to vzal, nevadí. Eda 926. Kámo, tady je Rico. Pojď, ne? Pojď, Rikáči. Richard, no maj. Ne. Zkusil bys, kámo. Tak pojď. Ne, něco takové, dobrý, pojď, GG. To je tak dobrý, že když střílím, tak nám to dává hápka prostě. To je prostě na něm dobrý. Kam tady jsou zdarma powery, tak je vem. Já si vezmu tejto. Let's go. A jdu rushovat zřejmě tady na Poka. By to tak vypadalo. Let's go, Poko je dead. Kam tady hází Barley, ty jeho lahvičky s poisonem, nebo co to je. Pojď, ne? Ok, tak se tam schovej, stejně ti zabiju, nebo obklíč ho, let's go. A je dead, nemá šanci. Ok, kámo, tady je Penny, kámo, která si myslí, že je frérka. Uvidíme, kdo bude frér, ještě zabiju. Ok, tady, kámo, prostě heal, že mám healy. A já nepotřebuji, aby si mě healoval, když prostě do někoho střílím, tak mi to dává stejnak healy. Takže je to úplně zbytečný Byrone. Kam tady B? Nezabije tě, doufám B, ne? Ne, já jsem zemřel, kámo. Mě zabil, nevím kdo teď. Zabij tu Penny, zabij. A nebo ne, radši ne. Uteč. Kámo, neslyší mě sice, se tady schovává v keřích. Let's go. Jsem tady. Nice. Pojď. A dám tě jak nic. I když jsem malej. Teda, co? I když jsem slabej, taky jsem to chtěl, když to zase spletl. Ne, kam GG jsem dead. Nechoď tam, uteč. Tak ty jsi úplně blbej. Ty jsi normálně ten Neymar z Česka, kámo. Uteč. Tady vyběhl Bull, kámo, na něj. Ne, kámo, to nedáš, já utíkám, sorry. Sorry, chat, ale tak to nešlo. Let's go, ona mě nechala, zřejmě. Tady zalezu do keře. Ne, jak on, že tam prostě fajtí. Je showdown, už musím mít, kámo, GG. Jeden power teda. Kámo, to není dobrý. Jeden power proti 7 powerovýmu a vyhraje jeden power. Wow. Aha, tam je i 20 powerová. Ale zabil jsem ho, takže to je dobrý. Kámo, zase mám toho Byrona v týmu. Bože, tam je Nita, kámo. Ten box jedu tady. Kámo, on dává strašně malý damage. To není dobrý. Asi už nedám play again. Dám asi jinou hru, kámo. Tady je, kámo. Tyto. Oni chtějí týmovat. Ale sorry, kámo, já nebudu týmovat. Já musím fajtit. Takhle ty, jo? Takhle. Oni si fakt myslí, že si vám budu týmovat, chat. Jo, kámo, uvidíme, co spawnu, let's go. Lucky, uteč. GG. Navadí, kámo, chat. Let's go. Mačičko. Už jsem tady zas. Tak. A já si tady jdu krásně na Penny. Hopiky. Hop. Tam, kam tady Colt mě rašuje. Let's go. Já skočím. Nečekal to, let's go. Jedet. Tady panda na mě, neboli Nita. To měl být spíš medvěd, ale tak vypadá jak panda, tak mu říkám panda. No, doufám, že to není Karl. Ne, nejsou to oni, myslím. Asi ne, byla to Roza. Jo, takže to nejsou oni. Let's go. Máme ho na rank 10. Hurá. Plus 68 powerků. A už máme Power Leech. Ukáž. Se jenom podívám. Tak. OK. Tak to by bylo pro toto video vše. Pokud se vám to líbilo, nezapomeňte mi dát like a odběr. Já se s váma loučím. A čus.